Takže odměníme všechny. Na pátém místě se umístil Max Kasal. Utíkej, utíkej. Takže páté místě Maxi. Takže Maxi dostane taky medaily a diplom a samozřejmě divadáka. Vysvětšenou hračku. Na čtvrtém místě se umístil František Kort. Takže čtvrté místo Franta Kort. Vlastně gratulujeme, Božina Maxita. To je správný, jo. Samozřejmě doufáme, že všichni závodníci, ať už to jsme odměnili nebo dneska odměníme, že zachovají příze posledné závodu a příze příští rok, budou už to lepší. Tak. Já jsem na něj hrdá. Právě, a jdeme na první, třetí místo obsadil Lukáš Bučovský. Lukáš Bučovský. Máme tady Lukáše. Lukáš Bučovský. Já jsem se tady pokud by tady někdo znal nebo rodiče, tak tyto medaily a se dáme. Takže třetí místo Lukáš Bučovský. Na druhém místě se umístil Adam Nemer. Máme Adama? Tak, pokud máme vyfocenou